Huh. Tomi, si díky moc za follow, doufám, že si dnešní stream užiješ, stejně jako jakýkoliv další follow. Doufám, že si dnešní stream užiješ, stejně jako jakýkoliv následující stream, který spolu doufám prožijeme a svého followu u mě nebudeš notovat. Díky moc a užijuj si stream. Já mám prst tak maximálně v zadku. Investice. Grafák a Rupík, díky tobě chodí samé celebrity, je to tak, ale já už tady, a ještě na kaši nám občas hodí hosta. Je to tady úplně, bych tady normálně měl natáhnout zelený koberec. Červený. Červený. Wow. nějaký předmět, obvaz myslím, že jsem tam dal. Ještě jsem teda level up. Obuch jsem si tam dal a furt tady zůstal. Což znamená, že já opravdu nejspíš můžu využít takhle další skladiš, další truhly ve světě pro skladování svých vlastních věcí. A ještě se tady vždycky na levelem. Co pak to tady máme? Špatnou mušku tady máme. Ještě nemám v ruce ten luk, bohužel. Nebo jakože Henryho v ruce má, ale nemá ho zažitej. On ani nestrh ten zajíc, ne? Pojďme ho ulovit. Come on! Tak počkej, toho jednoho dám. Ježiš, pse, vypal. V rozhovorech s obyčejnými neurozenými lidmi, tak budu mít o 3 větší výřečnost. Což SPďák, jo, ten si rozumí zhlub. Já už nevidím, kam jedu, ale asi dobře. Cíl! Nemá, hele. My to ještě vyřešeme, hele. To ještě vyjde. Family friendly stream, kámo. Klidni to. Banhill him already. Já nevím, kdo je him, fraj. Já tady před nikoho him nevidím. Ani him already tady nevidím. Ale jakože hele, hned okamžitě za začátku, hned jako s prvním strhávám jeden bod za fotku samotnou. Ta fotka je rozmazaná, je rozšumělá, zároveň jako zase pozitivně, že na všech 4 monitorech je můj stream, tak to jako vidím pozitivně, to je jako dobrý. Jinak já bych potřeboval jako peníze. Půjčku už jsem si vzal, to přijmi mé omluvy, prosím. Miroslave, čau, Nexai, ahoj. Mimochodem, dneska jsme s Mišou byli zařídit rychlejší net, nice, takže od 14.5. tě budeme monitorovat ve Full HD, a ne jen 480, hele, já ani nevím, jestli vysílám ve Full HD. V jakém rozlišení vlastně vysílám? 30 FPS, to vidím, a rozlišení? Jo, já vysílám ve Full HD, jsem zjistil. Byla Skyblock? Tak ty jsi moc velká paštika. Hele, mám vanalácký Skyblock, je super, já mám hrál hodně hodin. Au, fraj, asi dej pryč, to nemá smysl u začátku druhého dílu. Já myslím, že tohle je dobrý. Tohle podcházové před... Vítej u bonusového pokračování čerejšího videa, který byl přidlouhý na jeden díl? To zní dobře. Dámy a pánové, moje jméno je Jenky a vy... Ne, Dámy a pánové, moje jméno je Jenky. Vítejte u bonusového pokračování včerejšího videa, které bylo příliš dlouhé na jeden díl. Užijte si video. To je dobrý, to se mi líbí. Takže fráji, hotovo, zavíráme krám.